Všem soukromým vysokým školám do dalších 25 let bych popřál mnoho úspěšných, motivovaných studentů, ať kolegové, kteří se na tom procesu podílí, zažijí úspěch ve své práci. Tak nám, soukromým vysokým školám, bych rád popřál, abychom konečně těch dalších 25 let definitivně zbořili mýty, že jsme něco horšího než veřejné vysoké školy. Já bych chtěla popřát, aby v této společnosti se nerozlišovalo na soukromé a veřejné, ale aby tady existovaly jenom kvalitní vysoké školy. Především dobré studenty a úspěšné kvalitní absolventy, kteří budou rádi na své studium vzpomínat, mimo jiné proto, že po absolvování soukromé vysoké školy naleznou výborné uplatnění. Mnoho úspěchů v jejich další činnosti a jak se říká, quo bonum, faustum, felix, fortuna tumque sit. Tak já budu stručný, vypomohl si slovy klasika. Popřál bych soukromým vysokým školám, aby nepropadaly panice a měli připravený ručník.